Tenhle podcast jsou otevřené dveře do romské historie, kultury, do romského světa. Vítejte. Moje jméno je Alica Sigmund Heráková a v první sérii vás vezmu pátrat po příběhu romského holokaustu. Je to děsivý příběh, na který se mělo zapomenout, ale nestalo se tak, naštěstí. Díky odvaze a snaze potomků přeživších, historiků, aktivistů a mnoha dalších. Příběh romského holokaustu ale není jen o minulosti, je o vyrovnávání se s ní. Muzeum romské kultury buduje nový památník holokaustu Romů a Sintů v Čechách. Tenhle podcast je o cestě k němu. První série podcastu Muzea romské kultury sleduje cestu k novému památníku holokaustu Romů a Sintů v Čechách v Letech u Písku. Od protektorátní historie až po současnost. Když si vezmete, že na místě, které bylo ze začátku určeno pro, řekněme, 300 osob, tak jich bylo najednou internováno více než 1200. A to včetně malých dětí, těhotných žen, starých osob. Ty podmínky tam byly opravdu nesmírně strastiplné. My teď stojíme vlastně v úrovni toho, kde byl reálně tábor a já vidím asi půl metru cirka zeminy, která je nad tím. Zmínil jste, že to sem bylo opravdu navezeno v době, kdy vznikal vepřín? Ano. Já tady stojím na úrovni terénu, té původní úrovni terénu z 40. let, po které chodili vězni, a archeologický výzkum jednoznačně prokázal, že v těch 70. letech pozůstatky tábora, ty trosky, základy, destrukce, musely být viditelné na povrchu. Ohlasy proti tomu, jak se nakládá s tím městem, to byly ještě předtím, než se ten samotný prasečák postavil. Oni mě ukázali nějaké archivní dokumenty, naložili mě do auta, odvezli mě k bráně toho prasečáku. No a na tom místě tenkrát, v tu chvíli, se mě obrátil celý můj život na Romy. Klademe otázky, na které chcete znát odpověď. Jak je možné, že nebyli dozorci z protektorátních koncentračních táborů potrestáni? Kdo inicioval stavbu vepřína v Letech? Kolik lidí ve skutečnosti v táborech v Letech u Písku a v Hodoníně u Kunštátu zemřelo? Dá se hrůzná minulost odpustit a jak o ní mluvit s dětmi? Co k tomu potřebují, tak je bezpečné prostředí, kde nebudou rušeni, kde budou mít prostor třeba i mezi sebou diskutovat, a stejně tak bezpečné, co se týče toho, že nejsou třeba zahlcováni až příliš traumatizujícími obrazy. Potřebu, aby takový památník existoval, nemají jenom zástupci Romů nebo romská menšina, ale tu potřebu má i většinová společnost. Nebo pokud já bych se měl v tuhle chvíli definovat jako zástupce většinové společnosti, tak pro mě je důležité, aby došlo nějakému zásadnímu momentu, který dokáže znovu odhalovat všechny vrstvy celé té tragédie, historie, a je předpokladem nějaké schopnosti komunikovat to mezi sebou. Historici, pamětníci, aktivisté, odborníci. Aktuální perspektivy, zásadní a dosud nepublikované informace. 8 dílů podcastu Muzea romské kultury najdete na webu www.romumus.cz.